Dobrý den. Máme tu další haul. Action, Mekáč, Superzo, New Yorker, ale asi to bude na víc dílů. Já jsem tím Superzo, ne? Superzo jsme brali jenom jakože pro močáky, víš co? Kravenky, tady to pro psy, zmrzlenky. Mekáči jsme si dali kolik menu? 6, 4 meníčka jenom kvůli skleničkám a máme 2 a 2 stejný. Shrek a Mimon. No, to bylo všechno. Jdeme na house actionu. Tam jsem si pořídila tohle, na ty kamínky, na tohle, jak kamínkuje se. Tak jsem se na to pořídila tohle, pač. To mám vyset všechno na parapetu. Vyset ležet. Světlo za televizi, oboustrannou lepící pásku, nějaký světýlka, asi za 40 korun, jenom tak, pásový nějaký, uvidíme, jak to bude svítit. Světýlko na telefon, nabíječku, na iPhone. Nějaký jako malování do zásuvky, adapter. A tady to jsem si pořídila na telefon, vzala jsem si dvoje a kde je to druhý, nevím, někde zahrabaný. A už tam mají... A co jsi zbrala dvoje? No, abych si to mohla střídat. Tam mají halloweenský dekorace a halloweenský sladkosti, takže my jsme ready na Halloween. A Halloween. A máme msty, očička. Kdo měl rád vždycky to hvězdičky, tak tam mají hvězdičky. Doritos, Oreo, malinký, Doritos, to vybalují. Další ty. Samoopalovák, průhlednej, jsem na něho zvědavá, stál to pár korun. Krabičky, to je Nizzy Brownies halloweenský, to je oční linka, ale ve tvaru hvězdiček, jakoby. Čokoládový penízky. Oboustranná páska, tam ten druhej na ten telefon, korálky. Další kamínky. A lízátka. To vše, mějte se.